Dobrý den, pane. Pane, jak bylo to vaše jméno? Já jsem to zapomněl. No Rána přece. Rána, pravda. Ale já už málem zapomněl, jak se jmenujete. No jo, to nic, hlavně, že jsem mě ještě poznal. Já, prosím vás, tak bych vás nepoznal. Když jste řekl Rána, tak jsem hned věděl, že vás od někud znám. No jo, právě, že se uznáme tak dlouho a tak dobře, že? No ale z toho vaší paměti se to nějak horší, ne? No tak jenom na jména, víte. To byste nevěřil, pane Vrabec. Rána. Vlastně Rána. Rána. To byste nevěřil. No, já vím, že nějaký vták jste, ale nevím nikdy jaký, víte. No to je zajímavý. No, to nic. Stavím všechny já taky. Ale to tak, to by nebylo to nejhorší. Představte si, že já jsem vám byl včera, to by nebylo to nejhorší, víte, jo? Já jsem vám byl včera u doktora a on mě povídal, že mám nějakou nemoc. No, to je horší. Něco jako porcelán. Ne, ze skla. Ze skla? Nějak jako sklo. Jo, tak sklerózu, myslíte sklerózu. Sklerózu. Tak nějak to říkal, jo. Mě vám někdy něco napadne v hlavě, víte? No, chci vám to říct a najednou koukám, už to nevím. No tak to je právě ta skleróza, pane Okrole. A to bývá i v hlavě, jo? No jedině v hlavě, protože je to ztráta paměti. No jo, tak bude to ono tohle. Ale hlavně 3 věci si nepamatuju. Jména teda, čísla taky, čísla teda. No a to 3. už jsem zapomněl. No byste nevěřil, pane Slave. Rána. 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 Co, letěla tady nějaká? No já se jmenuju Rána. A Rána, no vidíte teda, to stačí jenom jmenovat. No nic, a my jsme mluvili o té vaší skleróze, pane Okrole. No zkrátka, co jsem to říkal, že jsem to dostal? Stěžoval jste si na vaši hlavu. No hlavu, že jo. No, tam mě šediví. Taky no, ale vy jste mluvil o té vaší špatné paměti, pane Okrole. No tak, paměť mám taky špatně. Jako, představte si, že já jsem vám byl včera u řezníka a chtěl jsem si koupit 10 deka sklerózy. Cože? Podívejte, co mě zase ta tlačenka, co mě dělá. To mě vlastně to mám. Jak se to jmenuje, to mám? Skleróza. To mě to dělá. Jo, kde jsem to přestal, co jsem říkal? Říkal jste, že jste byl u řezníka. Jo, byl jsem u řezníka, jo. A u kterého to jsem vám ještě neřekl. No, to jste ještě neřekl. No nic, já tam totiž 2. Ten jeden byl sochař a ten druhý... No dobře, to jste říkal, že jste si chtěl koupit 10 deka tlačenky. Jo, chtěl jsem si koupit 10 deka tlačenky, jo. Aha, to je ten druhý, to je ten krejčí, víte. Zkrátka, chtěl jsem si koupit 10 deka tlačenky, protože... Počkejte, proč pak já jsem si tu tlačenku chtěl koupit? No tak asi kytlu, ne? Kytlu, pravda, kytlu. Jak to víte? Jak to je, no tak tlačenka tak je asi kytlu, ne? No jo, tlačenka je kytlu. Si normálně třeba jako salám nebo tak, ano. Ano. To vy nevíte tohle? No, všem, že to ví. No to by se divil. Ani tlačenka. Zkrátka, to jsem to říkal, kde jsem to přestal? Říkal jste, že jste si chtěl koupit 10 deka tlačenky. Jo, chtěl jsem si koupit 10 tlačenky. Jo, poněvadž manželka chtěla dělat svíčkovou. Cože? Svíčkovou z tlačenky? Co? No jestli chtěla dělat z tlačenky svíčkovou. Tlačenky? To já nevím, já se jí do vaření nepletu. To je špatný, pane Okrole. Vy jste takový popletenej. No já už musím jít, a kam pak vy? Ale já jdu tady, semhle
Tam, do tej. Do samoobsluhy. Ne, tam kousek vedle, počkejte, já jdu vlastně tam, počkejte, kam já vlastně jdu? Nevíte vy, kam já jdu? Já nevím. Ne, počkejte. Já to mám někde napsaný. Manželka mě to vždycky napíše, ale já vám teď nevím kam. Počkejte, jo, helečte, jo. Je to takhle, mám to trochu špatně, ona, počkejte, já to musím, pomůžte mi to, prosím vás. Listek pravé kapse saka. O, tak, aha, to mám jenom hledat ten lístek. Bylo napsaný, kde mám to hledat. Tady mám ten telegram, taky představte si. Dostal jsem telegram od sestry, víte, píše, že se jí narodilo dítě. Taky mě nepíšlo, jestli je to kluk, anebo holka, tak teď nevím, jestli jsem strejček, nebo tetička. Víte, kam já jsem to dal? Já to měl na takovým jemným papíře a jo, už vím, už to nemám. Ale on mě to sežral pes a já jsem mu s tím utřel hub. Počkejte, já jsem si všiml, že tak máte na tým telegramu tak něco jako napropo připsaný, jo? No jo, tady je to, manželka mě to napsala na ten telegram. Počkejte. Zajít za pánem Vránou dluží nám 1000 korun. No jo, tak už to vím. Mám zajít za nějakým pánem Vránou, on nám dluží 1000 korun. To jsou lidi. No, tak nashledanou. A jak bylo to vaše jméno, pane? Stehlík. No já vím,